A kdo je hezčí, Kubinka nebo Kellen? Asi Kellen. Ne, to není. To ti nevěříme. Ukaž, já mu šáhnu na nos. Bych chtěl všem raperům, o kterých jsme dneska mluvili, zatleskat za to, jaký výborný desky udělali. Tak jdeme zatleskat. A on tam chtěl jít, no jak jsem ho chyt za držku, hodil jsem ho tam. Kam? Okay, počkej, tak zpátky, jako. No, shodil jsem ho tam někam na nějakou trávu, ty vole. No. On byl takový, jakože vláčnej. On byl vláčnej, takže no. To nedalo nějakou práci. Potom jsem si vzpomněl na tom, že se chystal na MMA zápas. A je tam Kellenstein, Kojo a Indigo. Aha, vůbec neznám to, jo. Neznáš Kellen? Kellen znám. No tak jo, takže ahoj, pánové. Hey, jo. Ahoj. V září se sešlo s Hřínem, je říjen, jo? Je. No a jsme tady opět. Takže jsem tady já. Shadow D. Jsem tady i já. Richard Mokráš. Ahoj. A ahoj. Je tady... Milan Bartoušek. Milan Bartoušek. Milan Bartoušek. Milan Bartoušek. Kolik z toho od minule stihnul vojet na svý jméno? Jsi, jako. To si zabil. Kolikrát si stihnul zneužít toho, že jsi Milan Bartoušek? To si zabil. Bakář Milan Bartoušek. Nula, jo. Nula. No, od té doby, co to řekne, takhle se tak hele, pak těší. Bylo, měl jsi ideální podmínky, bylo krásně. No, tak jako to já vím, ale... Mohl jsi to jako ve žlutých lázních rozjet, prostě jsi výborný tanečník, jsem slyšel. Jako... Cože? No? To jsi slyšel od koho? Nejsem. Od tvých bývalých holek, že jako... Aha. Že výborně tancuješ. To si nepamatuju, kdy jsem tancoval. Na cokoliv, na cokoliv hlavně. Jo. Krok, no, sun, krok. To... Takže nic. Ne. Tak se sklidnil. Přesně, dospěl. To jsem přesně... Dospěl. Jo. Neměl čas, nic, studoval. Ale psal hodně, holkám, psal se s holkama. To jsme řešili. To řekni, že máme nový podcast. No, protože lidi psali na Hero, že by chtěli tady ten podcast aspoň dvakrát měsíčně. A vy psali lidi, jo? Což mi přišlo skoro, jakože nevím, jak bychom to udělali ani skoro. Myslíte, že je to možný, že by se to mohlo stát? Nevím. Mě to vyhovuje jednou za měsíc. Mě právě tady, taky. Ale vlastně v podstatě, když předstihnou ty lidi, jak se jmenuje takový ten... Čestmír Strakatý. Čestmír Strakatý, tak klidně pojďme tady spát, jako všichni určitě. Dohromady. Jako. Pokud budeme mít 8000 odběratelů na Hero Hero, tak, tady tak spát. Klidně to budeme dělat tady. Každý týden. Klidně každý ty týden. Tady, jo? No tady. Tak já sládím v posteli. Ty vy spíte vedle. No. U toho kola, jak tam má. Tak v tom případě určitě. Milan spí v autě. No každopádně jsem si, mě teda napadlo, že, protože mně se taky líbí ten formát jednou měsíčně. Děkuji, Milan. Hlavně kvůli tomu, že ten měsíc je taková ideální doba na to zažít, víš, no, jakoby no. Mít něco zažito. Že, víš, aby to nebylo prostě... Tak pro člověka, který v podstatě jednou za měsíc chodí ven, je to tak, to je pravda, že ty vlastně nemůžeš to dělat víckrát. Ale jako. To nejsem, já to není. Ne, ty chodíš tak dobře, chodíš dvakrát za měsíc. Já třeba chodím každý den třeba ve 3 ráno ven. No, chodím, ale... Ty nemůžeš spát. Ne, já jdu do práce ve 3. Jo, takhle, ty vycházíš. Já to mám rád. Já mám rád ten, já respektuju ten prostě slunce a měsíc, jako. Takže já chodím do práce. Respektuješ brzo, slunce a měsíc? A viděl jsi zakřivení už, nebo ne? Viděl. Viděl, dobrý. A chodím prostě ve 3, ve 12 končím. Tak pěkný. No. A spát chodíš? 9, 11 Jak se mi zachce, no. Já už vydržím, jako hoši. Ale tohoto si před měsícem neříkal, takže je pravda, že ale pokud se budeme vídat jednou za měsíc, tak vždycky se dozvíme něco nového. No, já bych to točil od 4:30 třeba od rána. Jako. Jo, takhle. No, tak já vás budím, když tak vedle. Okay. No, spíš mi to přijde jako v tom, že tak za měsíc stihnou vít nějaký ty desky, že jo, to máme rádi. Ano. Stihne se něco, jako by stát třeba v Milanově životě romantickým, stihne no, vašem, a, jako. A vlastně i ta poradna, že jo, kdybychom to dělali každý týden, tak už by to bylo takový strašně... To bude tak na běžící páse. Myslím, že jednou za měsíc to ideální. No. Myslím, já taky. Já radši budu dělat 4 různý podcasty jednou za měsíc, než jeden 4x za měsíc. A navíc mi připadá, že vždycky, když se vidím po měsíci s váma, tak mi to připadá, že jsme se viděli před těma 14 dněma třeba. Že to ale už jako... se to zkracuje, mi to přijde, že se to zkracuje. No, ono se to teď neskracuje, ale... Actually se vídáme každý měsíc teď. Protože předtím to bylo třeba jednou za měsíc a půl, za dva. Jo. A teď už je to pravidelně ve stejný čas. Ale tak jako já jsem rád, že třeba ty lidi zajímá. Určitě já jsem tam všiml nějakých, já to nečtu komentáře. Já jsem jako vlastně
je spousta lidí, kteří něco vyrábí, takového jako že nějaký jakoby rozhovory na internetu nebo píšou články a potom jsou úplně posedlí čtením těch komentářů, jo. Což mi přijde úplně... Protože nic jiného nedělají. No, nic jiného nedělají. To mi přijde úplně úplně. Jako. Já to nečtu vůbec, takže já si přečtu takový ty, co mi nabízí Google, co to tam jako nejvíc, jako lidi dají ty palce nahoru, tak si přečtu. To jsou většinou to hezký, jako. Potom se tam probírám, takovýma těma, taky jsem sledoval nějaký... Dřív jsem na to reagoval. Jo, jsem měl Boombap. Jako dřív, jo. Jsem měl Boombap a třeba tohle. Tak jsem na to reagoval a musel jsem prostě, připadlo mi dobrý vyvracet takový ty nepravdy a ty takový ty nepřesný jakoby pochopení těch situací. A urážky který, a tak. Jo, no, urážky samozřejmě, jo. Což jako je skvělý, že nás lidi urážejí, třeba nás milujou nějaký. A nějaký nás uráží a to mi přijde naprosto mě skvělý. Jako. Jo, že víš co, je to úplně stejná energie z toho dne. Mně se strašně líbilo, když říkali na mě, vyhoďte ho. Jo. Za to, že jsem se mu smál. Vyhoďte ho odtamtuť, on se mu směje. To mi přišlo, fakt jako to jsem se pobavil. No, ale mohli bychom tady buď, jako... Jako mohli byste mě vyhodit, jo? No, tak Milan, no, když to... Jo. Tak když tak to přesně, tak sadil. Ne, ale je to dobrý, že to sedlo, že jo? My jsme to začali dělat někdy v únoru. A vlastně to nikdo moc, nikoho to moc nezajímalo ze začátku a pěkně se to jakoby rozjelo. A ty jsi zaplatil nějakou reklamu, nebo ne? Ne. Ne, protože teďka mi, já třeba přijde moje žena domů. A říká, já jsem si taky myslel teda. A říká mi, vole, hele, teďka ty tady viděli, vole, tady Linda, vole, z práce, vole. No. Ty vole, v televizi, říkají. No, často. Fakt? Viděli jsme tě v televizi. No, a oni říkají, a fakt, vole, jakože prostě, a teďka včera přijel, vole, Báry brácha, říká, ty vole, vole, my jsme teďka tamhle, no, my, teď jsem ho, to je on, jo, ty vole, no, to je, úplně. Je dobrý, jakože vlastně, že banální úplně žvanění, vole, no. 3 nebo 4, promiň, vlastně má takovýhle, jakoby dosah. Myslím si, že asi zřejmě je hlad po nějakých takovýchhle spekulativních jakoby rozhovorech, jako, který vlastně jo, který vlastně nejsou tak obvyklí. Já nemám dojem, že tady děláme něco jakoby zvláštního, výjimečného. Neděláme. Lidi vlastně jsou tady určitý typy lidí, který jako vlastně tě zbožňují, obdivují z nějakého důvodu. Já nechápu z jakého, ale vlastně je to dobře. Ani mě nezajímá, proč vlastně jako, jaký jsou ty pohnutky. Jako. Ale je vlastně dobře, že tam je nějaká chemie s nějakýma lidma. Ať už ta plusová nebo ta minusová. To mi přijde jakoby fajn. Takže díky, že se díváte. Plaťte to, jako, nebo to neplaťte, jak chcete. A vlastně díky za to. No. Taky dík. No to je proto, že to nikdo jiný nedělá teď, takovýhle koncept. Já... Že Milanovi je 25, mě je 32, 41. Jo. Au. Jo. My jsme tady od téměř, největší. Téměř 50. No ještě... Ještě chvíli. Ještě 2 týdny. Ještě 14 dní. A pak už. A pak už to půjde úplně. Hmm. Tak potom musíte vzít někoho ještě. A tam je zajímavý, že vlastně vy jste jako jakoby... Pro ty mladí, vy dva jste hodně starý. Vlastně. No, hodně. Ty dva dětko. Je to ne, tak, ty jsi jako, dědek a tam když je, ještě no, tam počkej, ten druhý. Tak když je ti 18, tak jako no, jasně, to tak je, že jo. To i já jsem starý vlastně v podstatě Brně. A teď tam řešíš, ale bavíme se tady o jejich jakoby idolech, který si myslí, že ty bys ani neměl vědět, kdo to vůbec je, na to, že abys tomu rozuměl, že jo. Takže to je jakoby šokující. A pak je tam ta poradna, kde řešíme zejména vztahy a prostě vztahy a tady ten život, to je prostě relatable úplně s každým, s metalákem, s motorkářem, s ženskou, s chlapem, úplně se všema. Proto se to dostává k tolika lidem pomocí toho algoritmu, které já neplatím samozřejmě. Aha. No tak to dobrý. Je fajn, že to neplatíš, tím pádem, vole, jako je to ještě... To bych nikdy neudělal, kámo, to je prostě potupný tak, takový. Je to lepší, když to neplatíš, jako jo. Ale že, víš co, že to jako vypadává na lidi, prostě, že mi říkají všichni děti moje, jo, kterým je různě, jo, že mi to říká 12 letá, říká mi to prostě 21 letá, potom mi to říká prostě moje žena, dáme, že prostě jako... Ty vole, to je ono, nám to vypadlo. Vypadává to na Instagramu, protože Instagram hrozně tlačí teď ten videoobsah a hrozně málo českého videoobsahu tam je. Tam lidi dávají a já to tam dávám každý den. Aha. Takže proto, že tam toho dávám tolik, tak prostě se to... Ty vole, abychom neublížili ještě. Na bradu, to je Milanova vina, ale to špatně zafixovaný.
Já teda na začátek musím říct, že abyste dali odběr na YouTube a like. Odběr a like? A komentář. A samozřejmě celý tenhle podcast, který bude mít několik hodin, bude na herohero.co / very nice. Pravděpodobně několik hodin, protože poradna je populárnější a populárnější. Ještě k tomu řešíme 3 desky, takže dneska je to opravdu nášlach. Doufám, že nespěcháte. 4 možná, ne? PTK, Izomandias, Smek a Sheen. No já jsem toho PTK teda neposlouchal. Já tak, jo, dobře, ok. Hmm. Protože už mi to přišlo jakoby hodně desek pak. Jo, jo. Že, myslím, že ty komentáře, jako, za který děkujem, že jo, samozřejmě, je to nějaká vazba, stejně jako ty otázky do té poradny, nešetřete slovy, nešetřete souvětími. Jo, my máme rádi košatá souvětí, prostě mnoho slov, jako vlastně to vyjádření toho prostě vašeho pocitu chceme vlastně co nejkomplexnější. Jo. Takže opravdu... To chceme, na jednu stranu to chceme, na druhou stranu to za stolik nechceme, protože my potřebujeme, aby se to dalo vystřihnout ten TikTok. A to je potřeba, aby tam byla otázka i odpověď do 1 minuty. Jasně, ale víš co, já myslím takový ty jako nudím se, poradí někdo. No, víš co, tak tam, to je úplně... Hele, to je těžký, proto to je těžký, jsem si na to vzpomněl a už v úterý jsem napsal na Hero, ať tam píšou dotazy, takže tam máš dlouhý, ty si tě budou líbit. Tak jo. Stejně jsem tam napsal, že chci, aby se to dalo přečíst do 15 vteřin, co tam napsal. A pak na Instagramu jsou samozřejmě ty kratší. Takže budeme mít to i to. Dobrý. Ty krása, takže hovoří Smekovi, ať to čte Smek, ten to přečte rychleji než my. Co jsi říkal, Milane? Že koukám, že jich je tady fakt hodně na Hero. Je, protože už je to tam dlouho. No. Ale spoustu z nich není vhodných do poradny. A takže, jsou hodně dlouhý. Teda, ale spoustu z nich není vhodných do poradny, takže jenom to nebudeme. Říkám, já ještě teda k příležitosti blížící se Richardových narozenin. Pozor, ty jsi připravil něco. Já jsem se připravil. Tak teď jsem zvědavý. Tyhle, ty otevřel z tu skříňku a vypadnou ty neuro. Jo, já vím, co jsi připravil. To máš ode mě. To je pěkné. Děkuju moc. Díky moc. Tyjo, tak já pro tebe nic nemám, ale taky ti teda nemám ještě narození. Já to vím, ale díky moc. Ale budeš je mít dřív, než budeme točit. Budeš je mít dřív, než budeme točit další díl. A ne, že to tady budeš chlastat. To je všechno nejlepší. Díky moc. Díky, že to tady s náma vydržíš. Přesně. Ve tvým věku. To mi řekla moje dcera. Ještě chvíli aspoň. To mi řekla moje dcera. Jsme se bavili o těch narozeně. A ona mi je 21, říká mi. Tati, ty vole, a ty počkej, až... Tati, ty vole. Mě až bude pade, to už tady asi nebudeš, ne? A ona, budeš tady ještě? Já úplně. Budeš. Bude. To dáš, vole. Přesně. My tě udržíme. No ale tak díky, každopádně, jako jo, je to takový prostě, budu mít nějaký mejdan, co mi vlastně plánuje moje moje paní. Přijdou nějaký lidi ze Slovenska, pozval jsem zatím jakoby pár lidí, tak jako uvidíme. No. Já nemám rád moc oslavy. Jako. Aky ne. Vždycky, když jsem dělal oslavu, tak nikdo skoro nepřišel. Aha, tak to je mi líto. Já jsem jí moc nedělal nikdy. No, je to, ale udělám příští rok, schválně. Jako, takový autistický prostě komentátoři tady, co nemají tak rádi oslavy. Jako. No. Takhle to má být. Nechám, kým bručouně, jako by bych řekl. No, tak tam bys, víš co, tam... Má cenu se pusinkovat na narozeninách, jako, ale zároveň, jako, než k tomu dojdeš, že vlastně chceš, aby se to všechno stalo, než se otevřeš, jako, tak já mám rád takový ty minimální věci. Dobrý. Minimalistický. Mm. No, okay. Takže jak se máme, Milane, začít? Můžeš? Já se mám super, protože jsem udělal ty státnice, mám to konečně za sebou. Díky, mám to konečně za sebou, spadlo to ze mě. A začal jsem zase chodit na fotbal, na tréninky, za chabry. Takže teďka se snažím nějak dostat jako do nějaký lepší fyzický kondice a prostě chodím do práce, točíme podcasty. Takže já jsem on docela dobře. Jo, tam hraje s tebou, ty, to jsou takový ty Berger Schmitzer, ne? No, on to vlastní pan Schmitzer. Jo. A hraje tam jeho syn za Ačko. Takže já ti řeknu... za Bčko. Jo, ty hraje za Bčko. Takže já jdu včera, předevčírem jdu ke mně domů. Byla to taková náhoda, jdu s dítětem ven, na vlak. Nejede nám vlak, nějaký pán nás hodí, prostě složitě se někdo přihlásil, že nám pomůže s tou situací, kdy nejel vlak někde prostě z nějakého údolí na Barrandov. Tak jestli to budeme na Barrandově
A najednou vidím takhle, takový blok domů, jako, nebo takový blok spousta vchodů. A teďka najednou vidím, jak takhle z dva vchody od toho našeho tam jdu s tou šestiletou dceru a vidím, jak tam někdo, jak tam běží do domu. Žena s dítětem. A někdo se tam za ní, ona zavírá dveře a někdo jakoby vylamuje jakoby ty jako dveře do dovnitř. Jo. No, Ježiš. Jako jestli tam vlamuje se dovnitř. Jako. Najednou ženská zase vylejzá, za ní vylejzá i ten, jakoby ten týpek. Aha. Ženská drží jakoby tak dvouletý dítě. A teďka najednou ženská jde znova dovnitř, za ní chlap tak jako páčí ty dveře a teďka se tam jako zastavou lidi. Já jsem od toho třeba 50 metrů. Tam lidi takhle koukají. No a celý to dopadne tak, že já vlastně už tam jakoby přijdu a vidím, vole, prostě jakoby mámu s dítětem a úplně vysolenýho Martina Fenina, jako. Ale na s***ku. Byla to středa, vypadalo jako když ještě jakoby má víkend furt, jako jo, pena u huby, a dobejvá se za svojí ženou jakoby do baráku, jo, která evidentně nechce, aby tam šel, jako. Aha. Takže jakoby dopadlo to tak, že jako já tam jakoby sleduju, jako. On fakt jako fakt vypadal jako na hlaváku frér, jako nějaký, jako, že, co se jako nastřelovat třeba, vole, gram a půl, vole, a teď to rozdejchává, jako jo, myslím, no. Že by si jako pokropil bys ho hasičákem, vole, jako. No, vole, a paní říká, říkám, paní, nějak pomůžu, nebo ona, no, já bych šla domů, no, on jako tady za náma jde, jako jo, prostě, dítě pláče, táta ne, táta pryč, jo, fakt, jako na jako, mm-hmm. Jak říkám, tak běžte domů, ne? A on jako, a říkám, ty tam nechoď už, jako, Fenine, ty tam nechoď vůbec. A on jako, tam, že tam půjde, ne? Že to je jeho dítě. A říkám, nechoď tam, fakt tam nechoď. Ona půjde domů a ty tam nepůjdeš. A on tam chtěl jít, no, jak jsem ho chyt za držku, hodil jsem ho tam. Kam? Okay. Počkej, tak co? Pátky, jako. No, hodil jsem ho tam někam na nějakou trávu, ty vole. No. On byl takový, jako, že vláčnej. On byl vláčnej, no, takže no. To nedalo nějakou práci. Potom jsem si vzpomněl na tom, že se chystal na MMA zápas, tak jsem si zdrhnul. Tak jsem čekal, vole, že bude akce nějaká. Jo. Ale on vlastně jako... Ještě si vzpomněl. Vole, nějaký, on začal volat, jako ne, někam. Že volá, a on volal někam, jako říkal, že volá na gips nějakýmu kámošovi, ne? Já jsem říkal, no, jako, vole, ty jsi magor, jako úplnej. Tam jako, volej si koho chci, on pej tady nějaký pí. A vole, plešatej, vole, mě tady a on, mnou, podcastu, a on za mnou chodil, já jsem šel tam s tím dítě. Já jsem to dítě bral takhle stranou, ne, to moje, ne. A dítě, to je ošk, to je zlej pán. A říkám, no to je kr***, jo, samozřejmě. A říkám, Fenine, nechoď za mnou vůbec za tím dítětem, vole, fakt jdi do p***, vole, volám na tebe Fízli, chodí do h***. A on za mnou furt chodí. A říkám, volám Fízli. A on, já už je volám. A zavolal gips někoho. Tam měl normálně na mobilu, jsem viděl, kde má gips. Je Pavel třeba. Jo. No a vole, zavolal jsem na něj Fízli. Co je gips? Generální inspekce a bezpečnostních sborů. Jako a kdo to je nějaký... Fenin? Fenin je kopačka. Jo. Martin Fenin, to je legendární fotbalista. Strašně známý talent český, který začal chlastat. Kasanova o něm zpíval. Jako... No. Svek Martin Fenin. On vypadl z Svekna třeba. Já vůbec nevím, jak vypadá. Zavolal jsem Fízli, prostě ty si po něj přijeli, on tam volil, že se mu napadne. Já jsem řekl, ty si upad, jak ve vápně tady, jako já ty zastavím zase. No, a potom, potom žena obešla barák a že mi děkuje, že se s ním rozumí. A on ji našel, ona o něj utekla, ale vysolený p***, to jsem v životě neviděl. To bylo, je co říct. To byl jako fakt pěna u huby, takže podle mě buď český, anebo vole prostě no, určitě český. Štrdení mejdan. Jako nějaký a kdy se to stalo? Jak je to dlouho? Ve středu. Okay. A to bylo dneska ráno pátek. Někdy? Nebo... Odpoledne v 4:30. Mm. Pěkný byl. Tak pěkný to je síla byl. Teda. Takže se máš dobře. No, tak jako řeší takovýhle věci, no. Jasný. Takže takový, no, takový starý moky. No, tak občas to musíš aktivovat. Ty jsi prostě jako napravoval lidi, že tady, já jsem to napravoval, ty jsi prostě zasahoval tam, no, kde bylo potřeba. No, on je Batman, že jo, totiž. Ty vole, jako si dostaneš se takové situace, tak to potom musíš jako, když vidíš táta ne, táta ne. Když vidíš bezpráví. No, ono to ne. Víš co, ty nevíš, jako co oni mají. On tam Fenin brečel, mě ta okradla ta. A jo, teďka tam dítě... To říká, to, když tam je to dítě, tak bych asi to říká, byl to říká před tím dítětem, což je úplně není vhodné. Jo. To byl v emocích. Prostě. No, byl v emocích. No. Takový blbejk. No. Chudák, no, je to blázen. No, je to jako, strašná jako, situace. Je to, to si... A tak to jsem rád, že máme takový dlouho hrdinu na své straně. Ne, tak to mě jenom napadlo. Přesně. Jak se máš ty, Radku?
Já se mám dobře. Teďka musíš teda něco. Něco lepšího. To musíš jako nikoho jsem nezachraňoval. Jako v podstatě, vlastně jo, měl jsem dneska jako za úkol trochu zachránit dva lidi navzájem. Protože já jsem měl home office, pracoval jsem... Home office. Mám takový okýnko tam vidím. Zasněš angličtině, řekl jsem home office, jo? Home office. Mám takový okýnko, vidím jako na zahradu, jako tam mám meeting, mám tam svůj tým, něco tam říkáme. A najednou slyším takový jako řev docela na zahradě. Říkám, ty, a co se tam děje? A on měl přijet můj nejlepší kámoš a měl tam s puškou a měl zastřelit 3 selátka. Selátka, jo. Tyhle, no, takový. Jste kruťasové. Jako vaše. S puškou. 3 no. Malý selátka. 4, nebo 3. A najednou slyším řev. Říkám, ty vole, co se děje? Tak tam vyjdu a tam se hádá on s mojí manželkou, na sebe řvou. A on na ní před míří. Před nějakou návštěvou ještě. Takže on míří na všechny teďka. Říkám, ty vole, co tady děláte? A on, no, on prostě tady, on chce jet pro nějaký 200-kilový prase někam a chce to tady u nás na dvorku jako vyvrhnout a odprásknout. A ta paní říkala, že si ho mám nechat jako mazlíčka a on chce týrat zvířata. A on tam řekl, já vám tady pomáhám. Jako, to takový... Bylo to hrozný, ty vole. A teď jako, víš co... Celestina tam na mě jako to se na mě nemůže dovolovat, tak já říkám, ale to je můj nejlepší kámoš, jako to mám jít teď jako seřvat nebo co, když na sebe řvete dva dospělí lidi. Tvoje paní se jmenuje Celestina. No, takže jsem jako uklidňoval jednu stranu, druhou stranu, samozřejmě jako můj kámoš je asi malinko víc temperamentní, možná, že to nemusel takhle jako rozjíždět, nicméně to pak jako asi jsem měl možná reagovat jako ty, měl jsem být hrdina, měl jsem ho vzít za flíker nebo na něj namířit, nevím. Přesně. Ale spíš jsem to jako říkal jsem, hele, až se uklidníte, tak vám pomůžu. To vyřeším. Tobě já se vynadám, tebe se zastanu, ale teď ne, protože když teď budu řvát, tak tady budete řvát všichni na sebe a já to nechci. Jako. Ty vole, to je situace. Takže naštěstí jsem to jako takhle... A jak to dopadlo teda? No, on odjel, jo, ta paní mu pak zavolala, že to 200-kilový prase mu nedá, že to rozmyslela. Tyhle, to je perfektní. Tyhle. Takže to skončilo, on tam byl, tak tam seděl. Na studni, měl tam ještě syna 13-letýho. V autě. Okay. Tam seděl drží seděl tam, kouřil elektronický cígo, manželka zase vevnitř třískala poklicema. To už mi sem nevleze. A říkám, ale to je můj nejlepší kámoš. Jako. Co mu mám jako říct? Tak se mě zastaň. No, bylo to docela perfektní. No, bylo to ostrý. Jako víno. No a pak najednou mi volá máma, má takový zvláštní hlas, takový záhrobní, tak říkám, co je? No, to my jdeme zrovna z pohřbu. A já, jako z čeho? Z kýho? Jako z jakého pohřbu? No a že se oběsil jejich kamarád. To je vole. Že zanechal takový, zanechal i nějaký list a tam bylo, visím na půdě nebo co. A tam visel, jako. A vy jdete taky doplnit, že? Tak říkám, ty vole, to je teda, to je den, ty vole, to je pátek 13. To se stalo dneska, jako. No. To se stalo za dneska je pátek 13. No. Dneska je pátek 13. To nestalo, dneska měl ten pohřeb. No. A oni mi to nějak neříkali. No. Tak jsem šel nahoru a pak manželka říkala, že se mnou chce ještě popovídat. A já říkám, ale já nechci moc mluvit, abych nemlčil jako minule na tom podcastu. Takže to... Tak ses nechal vypít a přišel si sem. Od psa ještě ne. Od psa. No, to spíš určitě. Od Celesty. Od 200-kilovýho prasete. Takže tebe, ale víš co, já to mám teďka už fakt jako takovou zkratku, že tam se mají zastřelit 3 malý prasata, někdo tam chce přivlíct, vole, 200-kilový na zabijačku, všichni se pohádáte. On říkal, a já, mě to nestačí, já mám prázdný mrazák a já jsem našel 200-kilový prase za odvoz. Za odvoz. Za odvoz je. To za odvoz. A že si chce půjčit můj vozejk, jakoby přívěsnej k autu. Jo, takhle. A teď tam postavil takovou boudičku z palet. Vy tam žijete, jako, že vám, že ti někdo dá 200 kilo masa to za odvoz. To lidi dělají. Protože oni lidi... Ale musíš ho zabít a naporcovat. No musíš, to protože tak to je... Jako zabít... To je pro lidi prostě velký problém. A oni prostě mají třeba zvířata a pak už je nechtějí. Ale neumě je zabít, nebo dokonce jako nechtěje zabít. Jo. A já si vždycky říkám, na co budu mít 200-kilový prase? Jako? Na to jako nemáš mrazák. No ale na co to jo, ale proč ho budu mít? Jako, takhle, jako... Jo, jako živý. No, živý, jo. Jasně. To nechápu. A proč jsi chtěl zabít ty selátka? No, protože chci sníst. Jo, takhle.
My je máme jako na jídlo. Ono jich třeba se narodí 6, ale jako dvakrát do roka. To je takhle velký. No tak nejdřív je takovýhle. Jako běhá, to samozřejmě si nemůžeš představit, že to někdy zastřelíš, no a pak z toho vyroste, prase. A to už vidíš, a to už víš, že zastřelíš. Už tam vidíš, tam pak, když to máš, zelí, když to máš, přesně, když to máš na pekáči, tak si říkáš, takhle nechutná vepřový, to je prostě něco jiného, to je ještě lepší. Já vím, my jste kruťasové, ale tohle jako... No já bych to nedokázal. Ale tyhle ty, víš co, to mě, mě to baví jenom, že vlastně já tady tohle prostě... Tak zahazuju fenina a on tam prostě někde loví, zvířata. Hádá se s Celestínou od rána do večera, tam nespokojená. Ne, to by až sklíčenej, ty vole, puška v autě, vole. To mohlo skončit obrovským masakrem, ty vole. No to určitě, to je jak z nějakýho, nějaký norský detektivky. Norská, jako bylo to takový divný, no, bylo to takový zvláštní, no. Tak co ty desky? Já bych do Brna. Jdem na to. Já bych do Brna. Hudba. Tak začněme, ale nebude to. Takže budeme probírat 3 teda desky, protože to opět, jaká jsme neslyšeli, třeba já a Láďa, Richard asi taky ne, tak je na mě teda, ne. Jakou vyberu. Ono toho vyšlo totiž hodně. Tak vyšly teda ty 3 zásadní, Smack End to End, deska za Klberem, Izomandias 2, Zpátky na svoji planetu, a Viktor Šín, Planeta opic, což teda vyšlo dneska. Včera? Dneska? Ze včera na dnešek, dneska o půlci. Takže jsme čerství hodně. Aha. A je na mě teda, kterou vyberu jako první, nebo chcete nějakou? Ale Milane, chovej se jako prostě jako chlap. Stabilní část tvoje orchestru, jo? To znamená, že tvoje solo... Neptej se nás, tohle mě uráží. Jako jestli... jako... Tyme, ty jsi vyrost, tyve, Moky, nějak. Normálně, to jeď to normálně. OK, takže no? To vezmeme chronologicky, co vyšlo jako první. Neptej se mě. Já zvyšuješ sebevědomí a mě ho snižuješ. Neptej se. Tak já to řeknu. No to potřebuje prostě vytáhni odsaz a jedem. Takže Izomandias, deska Izomandias 2, je to vaše. Fantastický bylo to, ten jeho úvod vlastně. Naposledy to bylo takhle, jako Milane. Příště to chci fakt, jakože... Ty nejsi na té kameře, jo, ale jsi tady. Představ si, jako, že oni jsi. Dobře. Izomandia skvěle zbombená Praha plagátama. Fantastický, to stálo strašně moc peněz. Mm. Mm. Což je fajn, jako, že vlastně něco takového jako funguje. Slyšel jsem tu desku a je to vlastně člověk, který já považuji za takovýho toho orla, který schrábnul, jako který přiletěl do Ameriky, schrábnul ty dolary a odletěl s nima pryč. Jo. To je pro mě Izomandias na český scéně. Nevím, jak, co se týká spíš těch čísel. Vlka, ne? Než orla. Takové, jako... Zbalil prachy. Okřídlenýho vlka. Odletěl z toho dolaru, ale prostě a sebral ty... Ne, pro mě to je jako dobře, že to je, někdo je, jako jo. Pro mě to je on. Pro mě je ten číslo 1 v Čechách Izomandias, jako jo, co se týká prodejů popularity a tak. Popularity. I vlastně dá se říct, jako je to jako výrazná osobnost, jako nejvýraznější. Jako. To je zajímavý. Ta deska je, protože já třeba lidi, jako je, nebo takový ty lidi, o kterých se bavíme, jako Kalin a já nevím, Viktor Šín, tak ty jsou jakoby pro mě méně rap, než je ten Izo. Aha. Jo? A vlastně mám ho víc propojenýho s těma, jakoby s rapem, co se dělal dřív. Jako. S těma kořenema, jako. No, určitě. On jako i, on i jakoby zdůrazňuje i tím, jak sampluje, i mluví o těch jakoby starších lidech, že to je víc jakoby propojený s tou scénou, než ty lidi, kteří vlastně jako myslím si, že má i víc takových hip-hopových fanoušků, jako z dřív, než ty, jako, ty Kalinové a tyhle ty lidi. Hmm. No a co ta deska? Deska. Jak se to jmenuje? Izomandias 2. Izomandias 2. Zpátky na svou planetu. Zpátky na svou planetu. No. No. Vzhledem k tomu, že ten člověk pro mě přijde mi skvělý, jak je tady dlouho. Skvělý, jak je tady dlouho, skvělý, že má vymyšlený svůj styl, celou tu produkci, všechny ty klipy, firmu, jako je to naprosto geniální. Těšil jsem se na tuhletu desku, fakt. Jakože jsem čekal, že bude velká. Velká není, podle mě. Velká je beatama, který jsem fakt hltal. Dá se říct, že jako
instrumentální verze, bych poslouchal fakt, jako, dá se říct, jako non-stop. Jako, jsou skvělý smooth beaty, takový jako jedovatý, prostě jako neklid, z toho cítím, to je úplně perfektní. No. Je to bohužel klasický ISO, za mě. Má cit na to tebe vytvářet jako takový skvělý hooky někdy, jo, v tom, dá se říct, v tom stylu, kterým se jakoby prezentuje, to znamená hodně bereme drogy, vůbec si nerozumíme se ženama, jako glorifikujeme prostě pozici, kterou jsme dosáhli, Mercedesy, blablabla. Bla, bla. To mě trošku jako vlastně nějakým způsobem, mě to od toho odrazuje, jo? Že vlastně očekávám od čísla jedna, já se ho považuji za číslo jedna, očekávám od čísla jedna daleko lepší výkon, než podal. A on sám sebe asi taky. To je důležité. Považuje za jedničku. Asi vypadá to tak. Jednička, je to jednička, podle mě. Jako podle mě tebe to je. A podle něj asi ano. Mm. Ale já bych řekl, že taky, když se zeptáš i lidí, co to moc neposlouchají, tak řeknou Izomandias a Nick Tendo, jako, že to jsou prostě ty hlavní, ne? Jako. Tak to je subjektivní, no. Já nevím. Jako, no objektivně ne. Já to nevím. Objektivně nejsou. Jako co se týče skills nebo tak, nebo číslama? No podle mě ani skills, ani výdělkama, ani číslama nejsou no, skills určitě ne. Jako to předve tady. Jako, že vlastně jako má, ten člověk má daleko navíc, akorát, že je absolutně neschopen jako překročit svůj vlastní stín, jako už podle mě. No to já si myslím taky. Ten člověk vlastně jako svým způsobem dosáhne nějaký svoje limity. Ano. Prostě neopouští byt. A opakuje se. Opakuje se. Brutálně se opakuje. Jo? A vlastně rezignuje na jakýkoliv slovosled, příběh, moment překvapení, jakoby cokoliv. Jako prostě, pokud by tam nebyly tyhle ty beaty, byly by tam horší. A tohle si myslím, že jsou jedny z nejlepších beatů, který jsem jako v poslední době slyšel. Fakt skvělá práce, nevím, kdo to dělal, neznám. Deky. Dělal celou tu desku, dělal jeden producent Deky. Deky. To je jejich producent. A zajímavý je, že vlastně na pár trackách je v produkci psaný i sam Izomandias. Mm. Že to dělali spolu. Mně přijde jako hudebně, pokud se hudba skvělá. Měl se dodat nějaký obsah, který odpovídá číslu jedna. A tento, jako nestalo se to, bohužel se to nestalo. To určitě. No, můžu já? Určitě. Já mám totiž vždycky problém, neptej, že nevím, kdy mám mluvit. Jako. No, tak teď. Neptej se, jak Milan. Můžu začít. Neptej se, jak Milan. Neptej se, jak Milan. Já mám podobný pocit jako Moky. Izomandias je, tak já jsem, mám pocit, že to je rapová jednička, number one. Ale ne jako pro mě, ale tak obecně. A na tu jeho desku se docela dlouho čekalo, že jo? Pokud vím, tak 7. No on to teasoval extrémně dlouho tady. Tak, tady hodně dlouho, takže vytvořil jako velký očekávání. Jo, extrém. To je ten problém, no. Potom tomu dal i takovou auru jakože zpátky na svůj planetu. Má tam dokonce i nějakou gramatickou chybu, myslím. Že to není svojí, ale svoji by to mělo být. A nelíbí se mi moc cover. Přijde takový mixtapeovější, to bych vytknul. A potom mi přijde, že se ztrácí v té hudbě, že ta hudba prostě je o hodně lepší než ten rap. Nevím proč, furt se opakuje, furt říká to samý, mě to nebaví, mě to prostě nebaví. Furt mi říká, ty mě neznáš, prostě já mám řetězy, jako to jsou ty klišé, které jsou normální, ale ono mě to už nějak nudí. A jako už mi připadá, že jako fakt, no, on to jako tam to, že AI, on to který říká stejně jako. No, on to nejenom, že jako no, mluví o stejných tak věcech, ale on řekne úplně stejný slova jako černý Mercedes. Přesně tak. Tráva zelená. A on tam i říká: "Ano, řekl jsem to zas." No. Jo, to jsem si všiml. Ano, řekl jsem to zas. Říká to samý. Mně to připadá jako když dáš do generátoru prostě udělej mi AI prostě logickou desku. Ano. A on to tam prostě vyhodí. A ty si řekneš, jo, to je ono, to je dobrý. No, takhle bych to nějak udělal, tak to nechme bejt. Myslím, že tam není ten moment toho, že ani ty fanoušci nemůžou mít, vlastně já mám na hudbě rád, když mě ta hudba pobaví, rozesní, překvapí, překvapí, přesně. Udělá radost.
A nemám tam vůbec nic z toho. Že třeba posune, jakoby, jak si představuju ten styl, dejme tomu, tak mi, když to posune trochu hranici, když vidím, že se, že ho to bavilo. Mně připadá, že to je takový vytlačený. A hlavně mám trochu problém s tím, když je to takový hodně, jak to říct, takový roztažený v čase. To jsou věci, které jsou už docela starý tam některý. A jsou to takový, jakoby třeba takový ty odrhovačky, jo, ale jsem tvou hou. To prostě nevím. Já to neodsuzuju, určitě se to někomu líbí, ale v tuhle chvilku si připadám, že to fakt není jako to je zároveň, pro mě. Zároveň to je to jako foneticky, jako no. Prostě zvukově je to velice chytlavá věc. Ptal jsem tvou hou. No. Jo, zároveň já si představu, furt si představu, že hudba je něco o tom, z čeho by měla mít radost. Tvoje fanoušci, tvoje máma a přesně náhodný kolem jdoucí. No. Představuji si, že třeba píchne Izomandias v Karlových Varech a musí jet vlakem do Prahy. A teďka vlastně se s ním dá do řeči, nevím, nějaká důchodkyně, co jsem jako jede do Lidlu, vole, třeba. Jako. A vlakem, teďka, jo. No, třeba pojede vlakem do Lidlu v Karlových Varech. Je tam Izomandias s tímhletím pokérovaným ksichtem a ona se ptá, tak co vy, mladý pane, co děláte? No a oni tam začne repovat tady to. A třeba to, co dělá, to, kdo on je. A teďka vlastně, podle mě, jako budou jenom rozpaky. Jeho máma, nebo představu si klasická máma někoho takového, můžeš říct, mami, udělal jsem nový album. Prdl jsem toho. Jo, víš co, ale... Promiň, počkej, to je jakoby podle mě blbost, protože není to blbost, jako to není, jako můžeš... ta hudba není jako hudba pro všechny, on to směřuje jako na určitý druh lidí a hlavně jako věkově asi a těm tohle nevadí, protože jsem tvou hou, to je právě dobře, že se to dospěle jim nelíbí. Tvý mámě to vadí. No to je právě dobře. To jí má vadit jako asi. No to jí má vadit, ale prostě mně připadá, že to je takový... No jo. Já jsem z toho měl pocit, máma že to není ono. Máma je pyšná. Máma je pyšná. Máma je pyšná, protože jsou love. No, ale máma musí být pyšná, jako pokud to není jakoby máma, která je pyšná jenom za love, tak máma musí být pyšná i za to, co ten člověk říká. Za obsah. A to jako a nemůže být, tak je to... Ne, počkej, jako vy říká, vy jste blbost, starý moje pade. Prostě tohle to nefunguje, takhle to nefunguje, to prostě musí, to je komplex, komplexní balíček. Nemůže být jakoby prostě pyšná za něco a za něco už ne. Prostě takhle to nefunguje. Podle mě to je to vyhrožování, chválení se, blá, prostě absolutně explicitní texty. Já jsem slyšel svoje dítě, jak mi dáme repuje, mám, vole, ségru, máma něco. Já říkám, jako proč jako tohleto? Jako, že to on říká, že to je, on je starší, že to je na Instagramu, jako to je špatně, jo. A mi přijde, tohleto mi přijde mega špatně, že vlastně ty formule, která jakoby funguje, která tobě funguje a vynesla tě a ty nejsi schopený opustit, protože prostě strašně moc funguje a děsí se toho, že to fungovat někdy nebude. Jo, to je ten... To je jedna z teorií. Druhá teorie je úzkost, to, noční že... můry. A to takhle mě, to, mě sere tohleto, že ty lidi nejsou schopní udělat, proto já to neposlouchám. Protože to ne, jako, je to jako svým způsobem je to nedůstojný. Funguje to na děcka. Oni ty děcka nemají jako fanoušky. Oni ty děcka mají jakoby peníze, jako zdroj peněz, jako zdroj těch nákupů, vole, aut a tohleto. To nejsou jako pro ně lidi, který jako, kterým já děkuju, vole, za něco. To jsou jenom zdroj peněz, jako a součást toho je, že to nemůžeš nikdy pustit mámě. Máma nikdy nebude pyšná na tebe. Ale ty to moc toho prožíváš. Já bych řekl, že to je, takhle není takhle navážno. To je problém, je to jako normální já, analýza. Já ještě se vrátím k tomu. Mně přijde, že jakoby hudebně úplně, nebo být úplně skvělý, to je fakt prostě super, ale on jakoby jede nahoru v těch svých skills a teď měl jakoby prorazit tu bariéru, co dělal, a letět dál a říct, podívejte se, já jsem král a všichni, ty, to je nefakt dobré. Ale on udělal, jakoby, já tam nějak nemůžu. Nepřipadá mi to, že se polepšil. Jako. To z toho taky cítím, že ty jsi třeba říkal to s tou formulí a že jakoby to neopouští proto, že mu to funguje, ale třeba je taky možný, že to neopouští, protože není ničeho jiného jakoby umělecky v uvozovkách schopen. To je taky možnost. No to je určitě jako vážná teorie. Že mu to teprv půjde. Hele, já pro mě ta deska, jako byl jsem šokovaný, až trochu čekal jsem teda mnohem víc na to, jak to promoval. A hlavně na to,
já nechci srovnávat jeho s kýmkoliv jiným, takže si myslím, že je fér, když ho budu srovnávat s jeho předešlou prací. Mm. A myslím si, že ten už vydal mnohem lepší věci teda. No, za mě. No, několikrát. Ale... Třeba ta poslední deska s Nicktendem mi přijde o... To je daleko o lepší mnoho, deska. O mnoho lepší než tohle. Jako ve všem vlastně. A to je dost strašná deska. No mě nepřijde tak strašná. Mně taky nepřijde tak strašná. Ale přijde mi jako o hodně lepší, jako že vydal lepší věci a přijde mi, že jeho největší problém je prostě, že není konzistentní. Že on vydává tracky a prostě a jednou za čas vydá fakt úplně něco, co si říkám, wow, no tak tohle je fakt bomba. Jako melange třeba. Jako melange třeba. A pak tam má spoustu takových, že to si ani to nechci poslouchat prostě. Tak kolik bys tomu dal třeba z 10? Já 5. No, já třeba tak 4 až 5. Já bych to asi neodobl. Ale ono to je za začátku víc to... moc a pak jsou tam ale docela dobrý přece. A jsou tam docela dobrý písničky. Jsou tam jako super refrény, no, dobrý hlášky. Takový jsou ty tam, pomalejší písničky jsou docela cool. No, jako. Pro mě je důležitý, že já už nemám vůbec žádnou chuť si to pustit kdykoliv znovu. Potom, co jsem to jednou slyšel, já jsem to pustil a pustil jsem si to tak bez toho, abych koukal na telefon. Od jedničky prostě jedeme. Poslouchám to. A teď furt čekám, když začne to být dobrý. A teď to skončilo. A já jsem říkal, tak nic. Takže no. Ty 5/10. A říkal jsem počkej, si... Milan se hlásí. A říkal, počkej, a říkal jsem si, tak já vlastně vůbec nevím, co o tom mám říct, protože mi se tam nelíbí ani jedna písnička. A vy se znáte? No tak známe se z minula, nebavíme se. Nebavíte se? Ne. Okay. Tak já bych spíš řekl, že se neznáme. Znám moje 16-letý já, zná jeho 16-letý já. Hmm. Takže bych řekl, že teď se vůbec neznáme. Jo, okay. Druhá věc je ještě, promiň Milane, promiň. No a chci říct, že tam nebyl tam pro mě žádný moment, kde bych si řekl, ty, že to je super, nebo není tam ani jeden z těch momentů, nepřekvapilo mě nic, co tam říct. Jakoby strašně bych chtěl říct něco pozitivního, ale... No to je právě to, co já teď chci říct. Tak řekni něco pozitivního. Ty pozitivní věci jsou tam, je tam pár takových super momentů a to jsou právě takový ty melancholický tracky. Jo, takový přesně. To Fuck That, kde on vlastně tam říká, že se na ty všechny prachy, na všechny ty chainy a ta, na všechny a tak. A nebo ten poslední track, to Váhy s tím Kratochvílem. Jo, to je taky zajímavý. Což vlastně navazuje trošku na tu jedničku, kde je ten track Zlato. To má podobnou atmosféru a to je třeba jeden z mých nejoblíbenějších tracků z té jedničky a to má takovou zvláštní fakt atmosféru zajímavou a to jsou možná ty nejlepší momenty pro mě na té dvojce. Tady jo, taky. Jo, taky pro mě je strašně těžký mu věřit větu, že mu jsou úplně jedno prachy, když se chová. To jakoby... já mu vlastně právě docela věřím, protože... No tak jeho činy, ale jakoby to, jak to tlačí a jak to jedou ten biznis, tak to vypadá. Že občas, hlavně, že to je na peníze. Ono občas jakoby to souvisí s tím, že to, co jakoby vybuduješ, to on často říká, že vlastně pak to schodíš. A vlastně ještě, to je ještě, ve finále jako jednou všechny ty věci. Ještě jsem chtěl říct, že ti na tom záleží, když to buduješ, ale pak vlastně je to všechno. Promiň, Radku. Pohodě, ty promiň. Jak dáš Melanovi slovo, už on nikdy nesmí říct. Ne, já mám problém, já nevím. Azijská slyšení, ale jako prostě v Praze. Ještě toho, on tam jako furt říká, že ty fanoušci, že jsou jakoby rodina, pak že on má tu rodinu, to mi teda jako... A že nikoho nepustí k sobě. A rodina je milion plus, jo, jenom to, ne, to nejsou fanoušci. Mě už to docela otravuje. To mě to taky vadí. Že jak čím jsem starší, tak mi tohle přijde jako srandovnější. Mm. Protože to jsou prostě, to se rodina, jednou ti přijde Nicktendo špatně oblečený a vyhodí ho z milion plus, protože mu to nesluší, podle mě. Jako. Si myslím, že musí být dobře oblečený, známý a to, ale jakmile tam někdo přestane být úspěšný, tak ho vyhoděj. Tak, nebo takhle to na mě působí. Nevyhoděj. Nevím. Ale mě to takhle působí. Jedno. Ale taky tam říká jako fanoušci prostě a teď najednou, ale ty nás neznáš jako jo. Fanoušku, jo? My děláme úplně něco, co ty nevíš. Jasně. Nevíš, co děláme. Takový, prostě. Nevím. Ne, tak ten fanoušek je já myslím, že je hodně inteligentní a že by tohle měl opustit. A že prostě by měl vylíst týhletý škatule a začít prostě no, říkat něco působí, trošku jiného. Že, je takový fakt uzavřený. No, jako, ale že má navíc. Jako určitě. To jo. Takže za mě 6,5. Tak to je nadprůměr. 6,5. Nebylo to hrozný, spíš to bylo jakoby, kdyby to vydal bez toho hypu a s lepším coverem. To dělá hrozně moc. Bez pár tracků, tak si řeknu, to je docela dobrý. Tak to je úplně jiná deska. No tak jo, no.
Neřekl bych, že to je jako strašný, ale... A nějaký třeba oblíbený... Je to zklamání za mě. Jako, vzpomenout. Je to tracky zklamání. Oblíbený nebo nějaká nějaký taková momenty. Vo, nějaký jako takový fetání tam je s nějakou holkou, to se mi docela líbilo. To nevíš nic part 2, myslím. Nevím. No, to myslím tohle. S tím zkratem se mi to docela taky líbilo, i když moc nemám rád tady ty politický, jako ty sondy. No, tam je to tak trošku. Jako... Ale takový ty inteligentnější, melancholičtější věci se mi líbily docela, jo. Mě baví hrozně ty beaty, fakt mě baví refrén, baví mě i ten vlastně to prcentovou, jako to je takový prostě primitivní prostě. To bude hrát dobře v klubu, podle mě. Jo, to bude, ono je to psaný tak, jako by to hrálo dobře v klubu, jako, jo, podle mě ta deska je, jako aby to foneticky znělo dobře v klubu. Baví mi tam ty Slováci, jako takový ty dva beaty. Saul, jo, to je super. A pak ještě, co se dá vytknout, já nevím, pro mě třeba, mě to úplně bije do očí, třeba Milanovi to nevadí, když jsme se o tom bavili, ale je to na všech těch třech deskách, co teď budeme probírat, no, že jakoby oni nikdy nic špatného neudělali. Jim vždycky bylo ublíženo. Jo. To mi přijde úplně neuvěřitelný, jako. Že všichni ostatní jim ubližujou a oni je zradili, oni jim dali kudlu do zad, vy mě nechápete, já jsem to dokázal, já jsem to vydržel. Jakože že se oni se staví úplně do dokonalýho člověka, že oni nikdy neudělali chybu a všechno zvládli úplně do kladního hrdiny a to pak... A není to jako fanoušci... podstata toho rapu? Jako, já že to nevím, máš no. Takhle... Ne, to ne, ty vole. Že ne, pak, to je, pak ne, ten člověk, a pak právě je třeba nějaká kauza, nebo něco se, na něco se přijde z jejich normálního života a ty lidi tomu nemůžou uvěřit. Protože oni jim tady roky prostě v těch textech se stavějí úplně do pozice jakoby bezchybných vlastně lidí, že jo? Jenže to je právě ten plačtivý simulantský český rap, jako, který prostě má jakoby ty svoje limity. Jako. Ty, jako to ti nebude věřit banda tvých jakoby vlastně vrstevníků. To ti věří děti. No. Ty si vybuduješ tu aureolu, prostě no, to aureolu, tý oběti. Vybuduješ prostě nějakou prostě grupu prostě vyvolených lidí, kteří jediný tomu rozumějí. Jako. Ale ve chvíli, kdy prostě jako najednou někdo to prorazí, ten tvůj firewall, ty lži, co si takhle vytvořil, někdo, ale najednou vlastně ten, jsi nahý člověk. Ale třeba to nemusí být lži, ale hodně to neříkáš. Neříkáš, no. Tohle je hra, to je hra, no. Jako tam nejsou fanoušci, tam jsou jenom bankovky. Ale mě už on, to normálně, mě to jakoby... Izo nevidí některý... fanoušky, vidí bankovky. Ano, protože jo? některý rapery znám třeba osobně. A jako vyloženě pak ty vole, říkám si, psi, to nesedí. Jako. Jakoby... A tak oni vytváří taky nějakou schválně takovou iluzi nějakého charakteru, mají určitě, takovou svoji postavu trošku. No, postavu, ale jsou sami za sebe a ty lidi pak před nima stojí a myslí, že to jsou oni. Jo, já to, jakoby chápu za mě je to celý jakoby hrozně moc, je v tom hrozně moc pokrytectví. Neříká se pravda. Neříká se pravda těm fanouškům. Neříká se celá pravda určitě. No neříká se vůbec žádná pravda. A to se v hiphopu jako ne, říká? Jako pravda jako, se říká, to, se ale říká, to zase říká, nevím, ale hodně se toho neříká. Ale hodně my jsme vynechá. Už trošku šťouraví, podle mě se to v rapu moc neříká jako pravda. No, říká i neříká. Já si myslím, že rap je o autenticitě. To je všechno, a co mě... už zníme opravdu hodně staře. Jo, to jsme no tak to říkali ve 20, kámo. Tak nás to má no tak to vůbec, tyvo. Kámo, protože to nejzajímavější. To nejzajímavější. To, co mi přijde na repu nejzajímavější, je autenticita. Mě taky, to, ale ty zároveň mluvíš vím, že to tam tom, nebejvá. Jaký... Jako. Nebejvá to tam. Hodně těch věcí je prostě vylhaných. Jako. Jsou jako... A v tohle Americe, v UK, všude. Prostě není to vždycky tak, jak to říkají. A to víš, ne? Ale čím seš starší, tak tím víc chceš, aby to bylo opravdicky. Aby tam bylo třeba nevím, i něco třeba špatně, nebo že něco nejde. Ten mi přijde docela dost upřímnej v těch textách. Já vůbec mu nerozumím, co říká, že to vůbec nevím. No. To je jedno. No. Tak hele, tak dáme další desku. Dáme další desku. Jako, a ještě Vlček, si, ještě Vlček se jmenuje. Vlčka. Ještě chci říct. Nevím, proč je na té desce dvakrát Hasan. Přitom podle mě není moc dobrý. Jako. Za mě na té desce nejhorší host jednoznačně Nick Tendo. Moc se mu to tam nepovedlo. To ne? Se mu vůbec nepovedlo. Hlavně tam prostě naprosto mě vole, irituje už, jako jak řekne, nevím,
vidíš moji tvář, vidíš můj obličej, vidíš můj face. Jo, a tohle prostě s tím tráví, vole, 6 vteřin. Jo, prostě ten člověk rýmuje takhle. A kdyby řekl... Protože kámo dělá 150 tracků ročně. Kdyby řekl... Jako, co teď nic neřeknu, no. Protože nemám co říct. Milane, řekni nám, co máme kdyby teď udělal tohle, tak by to bylo lepší. Že máme jít dál. Nintendo. Takže no, nebo by tady... třeba nemusel dělat tolik toho, no, protože to evidentně nedělal. Prostě neví, co tam má říkat. Podcast, jako. Uděláme, uděláme no. Si svůj podcast. Máme tady poslední desku na talíři. Vám se to docela líbilo? Mně se to strašně líbilo. Mně se to fakt hodně líbilo. Tak je to a líbily se mi všechny písničky od začátku až do konce. Za mě strašný překvapení. Já jsem z toho byl úplně jako, mě to úplně... Jseš vyřízený z toho. Mně se to fakt, jakoby real líbí. Já tě mám číslo, prostě. Nejenom, že to ocenuju, že to je dobrý, ale mně se to fakt líbilo. Hmm. Jak jsi mi to pustil, jak jsem to poslouchal dneska celý den. Jsi poslal. No, poslal. A úplně mi to natchnulo a myslel jsem si, že se to bude líbit i vám. Já jsem myslel, že to je jasný, jako, že to je jasná, ale jo, mě skvělá to deska. Mně se to líbí. Strašně se mi líbí, mě to připadá, jsem vám to říkal už předtím, ale že to z něj jako vylítlo, že to nebylo nějaký, jako, že to dřelo a teď to jako zkoušeli a teď to nejde a další rok utek a furt to nemám a to. Mně připadá, jako když to z něj vylítlo, jako takový jako, že z něj vyvěral nějaký přetlak to, umělecký. Za mě to je... A ty beaty. Za mě to je propracované. A mně se líbí normálně v jeho podání i takový ty... Já nevím, jak se to jmenuje, jaký ty latino, takový ty jakoby rovnější. Afrobí. No, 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 ten, no, já to většinou nemám rád a tady se mi to líbí. Mm. A dokonce i trošku se mi líbí ta Anet X na půl. Na půl. On má hroznou výhodu v tom, že on je prostě strašně talentovaný. Je fakt a z hustý, něj to fakt. Prostě on se podle mě ani nemusí moc snažit a jde mu a to hrozně. A to je přesně ten moment, kdy... Hrozně mu to jde, úplně jednoduše. To by, podle mě, hrozně druhý, to by podle mě měli mít všichni. Mm. Rapeři, povinně. Ano, který chtějí repovat, tak by to mělo že vlastně ani nemusíš nad tím přemýšlet o tom repu. Mně to vlastně připadá, že to z něj vylítlo, jako, no. Že tam jsou melodie, které bych já nevymyslel. Ano. Jako, že ano. Prostě... A že to jde přirozeně z tebe a ty už opravdu můžeš přemýšlet nad tím, co tam napíšeš. A ještě se mi taky líbilo, což že to mělo texty, který jako moc nechápu, takže mi to nutí trošku přemýšlet. Že jako bych si říkám, má to nějaký smysl nebo nemá to nějaký smysl. Jsou to takové metafory, jako to, jo. Já teda nejsem moc na tohleto chytrý a většinou si to musím nechat od někoho vysvětlit, ale třeba Izomandias jako říká jako jednoduchý fráze. Smek říká jako úplně real věci o sobě a on... Smek píše SMSky. A Viktor prostě, já nevím, jak to říct. Podle mě to takhle prostě napsal a vlítlo to z něj. Prostě talent hrozný. To se mi na tom líbí, jako, že to drží po sobě. A často se tam opakují ty opice, takže to vypadá jako takový komplexní balíček. Fakt dobrý, jako. Fakt dobrý. Doufám, že ty opice, že tam neuvidím jako chodit lidi v opičích mikinách, ty vole, jako, že no. Toho nás ušetří Viktor Šín, ale jinak je to skvělá deska. No. Skvělá deska, dobrý beaty. Čekal jsem, co od té poslední desky, protože já jsem ho trochu odepisoval, jo, že jsem neměl dojem, že... To dva roky. Je to dva roky. Počkej. A neměl jsem... Poslední bylo s Kalinem. Road Trip, to bylo v únoru. No, to mě nebavilo vůbec, ale ta jeho poslední deska, vlastně ta vyšla To bylo... 17. listopadu 2021 vyšla. A to se jmenovalo, jak se to jmenovalo? Příběh jasný. Příběh jasný. Jo, a teďka vydal tohle a já jsem čekal přesně na to, jestli bude umět. Jestli se neutopí, vole, v nějaký jako sebelítosti v té bublině. A vlastně vydal skvělou desku. Jako, skvělý beaty, musím říct, že to je to lehký, je to takový jako, že je to není takový humpolácký, no. Fakt je to jemný, eklektický beaty a do toho on vlastně liricky podává na tuhle tu dobu naprosto nadlidský český výkon. No, jako. Já se říct. Jako. Jsou skvělý věci typu prostě Moje země hoříva jako o Rusku, o Ukrajině, což vlastně vůbec nikdo nedělá. Všichni si všímají sami sebe a ten člověk dělá i věci, které jsou jako úplně mimo vlastně, jako, co se vůbec nehodí jako to dneska. Jako. Ještě taky je dobrý, že to přilítlo z ničeho nic, že jo? Taky zajímavý. Tam nebo ne? Taky, to udělal stejně. Jo, to se mi líbí. To bylo to vydání stejně jako ty poslední. Tak to neznám, tak to se mi taky líbí. Oni měli včera ten koncert. Musíme začít tím, že měli včera O2 Arenu vyprodanou s Kellynem a myslím, že to bylo takový potvrzení toho, že vlastně Mycroft jako label tak nějak převzal tu
přední pozici, jako. Prostě teď to fakt oni tahají, jako tady po těch milion plus, kterým se extrémně dařilo teď ty poslední roky, tak... Takže se jmenujou? Mycroft. Mycroft. Rychlí kluci. Jo. Pod Mycroft vychází jakoby trochu Sheen, vlastně není úplně s nima, ale jestli je, jestli je s někým, tak je s nima. Jakoby dělají mu zvuk, merch mu dělají a tak dále a tak dále. A je tam Kellenstein, Kojo a Indigo. Aha, vůbec neznám to, jo. Neznáš Kellen? Kellen znám a dokonce jsem s tím viděl rozhovor. A jako docela Učestný, jsem si ho oblíbil. No. Učestný. Líbilo se mi to, líbilo se mi, jak mluvil. Jak tam mluví o tom Gotovi. Nějak jako vždycky, když teď zpívá, tak si ho představu a začíná se mi to trochu víc líbit. Jo, ty si ho představuješ, ale jiným způsobem. No tak ale Kellen je dobré. No, takže chci říct, že vlastně... To by se líbí Kubinka. Tak měl takový dlouhý vlasy, že jo. A kdo je hezčí, Kubinka nebo Kellen? Asi Kellen. Ne, to není. To ti nevěříme. Ukaž, já mu šáhnu na to. To si zabil, kámo. Takže tohle vlastně převzali s tím obrovským loňským, vlastně už loni s tím Kellenem, s tou deskou Popstar, která pro mě byla po dlouhý době no, fakt neví. Jako... To máš narozený nám. Měl jsi jít domů s paní. Máš skleničky na víno? To je na Šína. To je na Šína. Na Šína. Která pro mě byla po dlouhý době zase fakt jakoby taková fresh, wow, Popstar, dobrá jo. Deska plná hitů. Jo, loni prostě. Jo. Fakt jako pro mě to tak je. A taky ten úspěch jakoby mluví za všechno. Navazuje na to prostě ten Popstar tý, že jo, to se mi strašně líbí. Vlastně celý to, co, jak to tam vymýšlej, jak to tam dělají, se mi líbí a je to dobrý a funguje to prostě. Myslím, že jsou number one. Hele, hoši, budeme tady do 9 tímhle stylem. Nabídně mi nejdřív víno, jako na ochutnání. Mně to nevadí, ale nikdo z vás se teda nezvedne ruku, to neskončíme. Ne. Ty vole, ale potřebuji na záchod. Fakt? Neodejde domů, dokud to nedotočíme. Jo, ještě jsme nezačali poradnu ani. Jedem. Takže já bych to shrnul, tak kolik dáš? No já jsem ještě nezačal ani jo, o tom mluvit. Já myslel, jo, a jo, sorry. Tak já jsem to chtěl urychlit. Sorry. Mluv? Začínáme to myslet trochu. No tak tohle mi tak já tady něco se snažím říct a vy mi tady do toho skáčete. Já to mám celou dobu, něco se snažím říct a vy mi skáčete do řeči. A jemu taky. Dobrý, tak já to nebudu říkat. Tak nás vyhoď. Tak jdeme na poradnu. Ne, řekni to, já se na to taky těším. No ale vy jste mi rozhodili, já už jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. No Viktor Sheen. Tak. No, chtěl jsem začít takhle košatě. Vygradovalo to tou O2 arenou společnou, po té společné desce, která byla za mě taky super. Kellen v tom rozhovoru říkal, že je to jiný než obě jejich solový desky, protože je to jakoby novej umělec. No. Což v tu chvíli, jak mi to řekl, tak mi to najednou dávalo celý smysl vlastně, že to tak je a že ta deska je vlastně dobrá a je vlastně extrémně úspěšná. Vyprodali jako první O2 arenu tady, což třeba lidi to berou jako přelom. Já už jsem to říkal v podcastech v roce 2019 možná, že no. Jako my dáváme vám pauzu. Nedáváme, já se jenom, mě bolí uši. Já už jsem to říkal dávno a myslím, že kdyby nebyl covid, tak Viktor Sheen by byl v O2 areně už dávno. Myslím, že jakoby jsem rád, že teď už jakoby se toho nebojí do toho říznout ty rapeři v Česku, ale myslím, že už se to, už by to šlo dřív. Šlo by to dřív, bylo to jenom o tom, že se báli, což chápu, je to velká jakoby finanční zátěž. A ta O2 arena, my jsme tam teda nebyli, protože já jsem na to zapomněl, a pak to bylo vyprodaný. Jo, a jo, vlastně my jsme tam chtěli jít. My jsme tam chtěli jít, což mě teda mrzí. A viděl jsem videa, vypadalo to skvěle. Takže big up. Viktor tam vydal desku, což je vlastně stejný koncept, který tehdy jsem mu vymýšlel já do toho Roxy. Mm-hmm. Což byl úplně samý, že on měl připravenou desku, chtěl jí vydat vlastně v pátek. Já jsem mu řekl, co kdyby si dropl tam před těma lidma a oni by to točili. Protože to byl koncert křest tý minulý desky. A on vlastně, jakmile dohrál koncert, tak řekl na pódium, právě vyšlo moje nový album a nikdo o tom nevěděl. No já jsem mu ještě jakoby vymysl, nebo řekl jsem mu, ať řekne lidem, ať to natáčej a pak mu to pošlou, že se z toho sestříhá video, že bude z různých jakoby úhlů to oznámení a že to je super promo. A bylo to pak, jo? Takhle. No takhle se to stalo, přesně. A on to teď udělal v O2 areně, což chápu, protože O2 arena samozřejmě big event, máš tam 15 000 lidí, super zážitek.
vlastně mě to překvapilo, ale vlastně mě to nepřekvapilo, že to udělal. A deska je to asi nejblíž jako kvalitnímu rapovému albu za poslední, nevím, docela dlouhou dobu, co si pamatuju, jako že takhle bych si to představoval. Mm. Že je to rozmanitý, jsou tam různorodý tracky. Jo. Prostě rapuje strašně dobře, i zpívá dobře. No. A jako já si myslím, že on nemá konkurenci tady na té scéně. Ani. Ale zároveň si říkal, že to... Že, no jako myslím, je to zatím si ti to... No, ale to si spíš myslím, že tam budou hrát nějaký... Protože já nevím, jestli jako já jsem schopen to ohodnotit s čistou hlavou. Jasně, protože vy se znáte. Že? Protože se známe a jasně. Máme nějaký jakoby věci, které jsou třeba nedořešené nějakým způsobem a má tam některé zmínky, kterých se mi jakoby nechtíc chytá hlava. Jasně, taky mi to tak přišlo. Do toho bych se nepouštěl. A... Takže pokud budu hodnotit jenom tu hudbu tak, jak je, bez nějakých svých emočních háčků, aha, tak toho nejsem schopen. Jo. Úplně. Ale je to dobrá deska. Jasně. Ale, jo. No, asi jo. Je to dobrá. Je to, no, je to fajn deska. Ne, je to určitě dobrá deska. Ale... Je to cool deska, to si poslechnu. Fakt, jako jsem nikdy... Málo kdy odsud odcházím, jestli ještě něco poslechu jenom, tak jeho desku určitě. Jo, jo. No. Ale já jsem řekl, tak měl třeba i toho Steina, ale já jsem toho Steina fakt poslouchal. Já taky. Stein se mi líbil hodně. Co vidíš? Já možná jenom v rychlosti k tomu Viktorovi, já jsem to slyšel zatím jenom jednou, úplně mě to nezaujalo zatím. Mám z toho svýš pocit takové, jako, že to jsou nějaké jako tracky, který měl třeba připravený na nějakou desku předtím a že mu jako zbyly. Aha. Takový mám z toho pocit. Některý tak zní. No, některý z něj dost místama, podobně místama jeho... tak zní, ale samozřejmě jsou tam skvělý úplně momenty, jako hodně mě baví na tom tracku Banány. Tak to je, ten refren je výborný úplně od něj. A... Ten PTK je tam taky docela dobrý. PTK, já to myslím, ne? Nelíbí vůbec. Mně se to líbilo. Ale musím si to ještě poslechnout víc. Jako no. Pak jsem ještě chtěl říct, já teď úplně nevím, na něco, co jste říkali, jsem chtěl navázat. A chtěl jsem říct, že je na něj obrovský jakoby tlak, který on si uvědomuje, protože to jsme už řešili s ním dávno. A on to jakoby ví a uvědomuje si to tyhle věci. Že už musí, že se musí posouvat a že po třetí už mu jakoby... Protože on měl tři takový docela dost podobný desky. Jo, no, to je a teď jsem mu říkal, a vím, že se o tom bavili, myslím, že to můžu říct, že a mě nebude nastavit. Jsi to byl novinářský tlak, jako kritický tlak, nebo od fanoušků není tlak. Ty chtějí jenom nesmí to jako No, bavili jsme se v tom smyslu, že popíšu ti ten rozhovor. Říkám mu, hele, dobrý, tak tady ta deska je dobrá, ale je dost podobná. Takže asi nějaká trilogie, ale příště už musíš udělat něco jiného. Mm. Protože pokud chceš být jednička, tak ty musíš mít koule na to, přesně to, co dělal Rytmus. Ve svém píku. Že ty přijdeš a ta deska bude jiná. Mm. Ale musí být natolik dobrá, že to tady prostě změníš. Jak říká Rytmus, že zadefinoval. Zadefinuješ to. Ne. A to je těžký. Takhle ta dobrá to je deska musíš není. Na to no mít takhle. Takhle ta dobrá deska není. To jsou ty největší, to jsou není ty největší dobrá. Hráči. Není jako. Dobrá, takhle. To není zásadní deska. To, co udělal Viktor Šín, je to výborná deska a není zásadní. Není to prostě ten jako... Game changer, vole, prostě není to, vole... Tak ono to není ničím nějak extra jiný zvukově. Není, jako... Je to trochu, ale jiný, než co dělal předtím, ale ne asi dostatečně úplně. No ne úplně nějak, jako že by to bylo nějaký prostě nějaký novej úplně zvuk. Je to fresh, prostě je to akorát fresh. Je to výborná dneska v těch intencích toho, co my tady posloucháme, co nás nutíš poslouchat, tak je to fresh deska, fakt dobrá deska. Fakt skvělá deska a vlastně... Ale není to grounding prostě. Báro, nepřijdu domů, jdu za Šínem před barák. Jo, no právě, to jsem si říkal, že jestli to není to úplně takový to, že to změní všechno. Ne, nechci prejst to, nechci, nezmění to život. A jestli tu scénu, víš, že to spíš myslím, že ta O2 Arena je zásadnější možná. O2 Arena, ale jenom, vole, to je prostě, to není jako, to nejsou zásluhy. To je, vole, jenom, vole, hype, jako, to je jenom, to jsou děti. To není jako kvalita. No, to není pravda. Není to kvalita. Na...
to nejsou... Udělat takovýhle věci, udělat desku, skvělou, ale není to, vole, vole, je to moje, není to takhle. Prostě není tam, on, jako nemají na to kapacitu. Prostě je v intencích, je v zajetí, vole, sebe sama. Nemůže vystoupit, udělat, vole, pecku. A tak to trochu udělal teď, jak neudělal. Udělal skvělou desku. Já ale si není ještě... to, vole, petelice, ze kterých chcípáš. Možná na závěr. Tak musíme si to ještě párkrát poslechnout taky. Jenom... Ale ta outdoor arena je určitě zásadní moment. Jako. Ale protože to je největší hala tady, vole. Ano. Z toho nechcípejte, jako. No. To je jedno, vole. No, já to říkám vždycky. Na jednu stranu to je jedno, vždycky, na druhou stranu to jedno není, ale. Vždycky říkám, nejprodávanější česká deska všech dob. Vždycky to říkám. Šmoulové. Šmoulové, 300 tisíc. CDček. Jo? A byl to, vole, něco, co, z čeho si chcípal? Takže diváci, zdravíme vás. A... Já bych chtěl všem raperům, o kterým... Počkej, teď začínáme. Ne, počkej, Milane, nechoď ještě. Okay. Bych chtěl všem raperům, o kterých jsme dneska mluvili, zatleskat za to, jaký výborný desky udělali. Tak jdeme zatleskat. Ale jo, povedlo se, povedlo. Já si odskočím, hned jsem spát. Děkujeme, že to děláte. Mám já zase, začneme poradnu. Budete se na mě zlobit, že vybíráme. Já jsem chtěl ještě rád disclaimer, že nejsme psychologové ani psychiatrové a celá tato poradna slouží pouze jako zábavný pořad. Takže mám číslo. Od začátku. Aby nás zase někdo nezažal, nehrotil. No, bude hrotit stejně, ale tak. Věříte na správný člověk špatný čas? Dá se k někomu takovému v průběhu života vrátit? Já to věřím. Já taky. Určitě. Jako nezažil jsem to, ale myslím si, že jako lidi se mění, můžou být v nějaký jako nepříjemný na situaci, můžou se chovat jinak, než se budou pakovat celý život. Důležitý je. Můžou být zaslepený, můžou mít splín, můžou být v nějakým divným vztahu s někým, může se něco zanadít. Yes. Myslím si, že nejdůležitější na tom potom je, protože asi máš pocit, že tě k tomu člověku neustále něco táhne, nebo že tam máš nějaký lanko, který je tam pořád visí. Samozřejmě jsou různé okolnosti v životě a ne vždycky to sklapne, ale když přijde čas na to a oba ty lidi to chtějí a jsou na to ready a jsou ochotní na tom pracovat, tak se to určitě může stát a můžeš se vrátit ke svojí ex.